Lásky, vítám z dnešního videa. Já jsem si zkoušela nasadit klipiny. A jako vždycky se mi to prostě nepovedlo, nevím, já prostě... Mě ty vlasy z toho furt vylejzají, tady takový divný, mě se totiž kroutějí, takže... Prostě hned mi se mi takhle skroutějí někam na strany, hned mi z toho vylezu, je to prostě hrozně poznat, je to úplně divný, necítím se v tom a vypadám v tom jak nějaká Barbie universe, to fakt jako je děsný, vidíte, že ty vlasy prostě nesplývají, tady mi prostě vykukujou, že jo. A to je super divný, no takže mě už to nechtělo sundávat, protože mi to dalo docela dost práce, tak jsem ještě rovnala si vlasy, tupírovala a kdo ví co ještě, prostě jsem to tam nasadila pracně, takže už se mi to nechtělo sundávat, takže prostě dneska omluvte ten můj divný vzhled, snad to přežijete. No a dnešní video je teda o produktech, který vlastně mám v koupelně, který prostě běžně používám vlastně kolem vany. Vtipný na tom je, že naši mají jednu takovouhle malou poličku dohromady. Já mám tu stejnou poličku dole a ještě kolem vany, takže já toho mám jako velmi vela. Takže jako toho mám hodně kolem vany, ještě to tady vidím. No, jdeme ročně na to. Tak samozřejmě musím se něčím umývat a tady mám zrovna dvě sprchový, co to je? Dva sprchový gely. Jeden je tady ten od Dove, s vůní nějakého kokosu a jasmínového něčeho, květu. Něčeho takového, hrozně pěkně to voní, už to tak jako dochází. Já už to tam, už je to takový vycucnutý, ale to mlíko je úplně skvělý, krásně voní, hydratuje a umeje. Takže to používám teď jako ráda, já je ráda střídám, vždycky dám nějaký dvě nebo tři dokonce. Pak tady mám to nový z Ladyboxu, tady to Palmolive, s vůní, oraz zachvici a její zápach, ne, co to je, polsky neumím, sprchový gel, jo jasně, příjemné vůně, arganový olej z Maroka a výtažky z mandlí, takže něco takového a krásně to voní, nebo no. Jako asi bych se ho nevybrala, ale jako nesmrdí mi to ne. Ale úplně můj typ vůně to není, ale no co, umeju si s tím. A čím se ještě umývám? Jo, teď tady mám taky to z Ladyboxu, to Tai Chi, tu sprchovou pěnu. Gel. Nebo pěnu, to já nevím. To se tam zase vykupuje, to je úplně děsný. No, tady to já na to ještě budu dělat samostatnou recenzi, takže vám o tom nic neřeknu, jen že to pěkně voní. A dál tady mám, já tady mám hodně produktů z Ladyboxu, co mám jako na testování. Pak tady mám ty dva od Evelyn. Teď už se mi teda hodně dlouho nepoužila, mě se totiž fakt nechce. Tady ten je na to zvětšení po prsí. Nezvětšuje. Zpevní, to je fakt. Zpevní po košku, což teda pomůže možná jako zvětšení, já nevím, no. Ale krásně voní, už nevím jak, ale voní. Jo, voní krásně, už jsem to zapomněla úplně, tak si zase namážu. Tak zase asi možná začnu mazat. A tady to je ten peeling na stehná jíždě, nebo tak něco hlubého. Je to jakože proti celulitidě. No, to mi taky nějak moc nepomohlo, ale krásně to jakože odstraní tu odumřelou kůži, takže a krásně to voní po nějakých pomerančích nebo něco takového, co si pamatuju. Takový svěží, krásný, super. Takže tyhle dva produkty od Evelyn. Pak tu mám, jo, ještě něco na tělo. Tady tohleto, to jsem použila tak dvakrát, mě to totiž strašně smrdí, tady to taky z Ladyboxu, na ty stryje. A to já ani nemám, tak jako... nepotřebují, ale prostě co tam mám, hozený v té poličce. A pak tu mám věci na obličej. Tady tu čistící masku 3 v jednom od Avonu, tu mám hodně ráda. Ještě mám někde druhý balení, někde nový. Tady to už tak jako dochází, už je tam toho tak asi takhle. Může to být peeling, čistící gel nebo maska. Používám to jako asi všechno, ale nejvíc asi jako masku s peelingem. Takže já dám si masku a až to umývám, tak s tou udělám vlastně peeling. A vlastně i vyčistím, takže to používám vlastně furt.
ta je moc dobrá. Myslím, že jsem na ní kdysi hodně, hodně dávno dělala i recenzi. Pak tu mám tady ten čistící gel od Nivea. Ten mám taky hodně ráda, dobře vyčistí a krásně voní. Akorát teda voní až moc, je až strašně moc aromatická, takže když to dáte fakt hodně toho na obličej, tak už to jako vás dusí, jak strašně moc to voní. Jinak takhle v lahvičce je to normální, jako v pohodě. Ale mám ho ráda, ale znova už ho nechci, protože já ráda věci měním, protože když už mám něco moc dlouho, tak mi to přestane vyhovovat. Takže, ale pokukuju potom od, ježiš, jak se to jmenuje, od Dermacol, to asi nebude, ježiš, já nevím, ale jo, možná je to Dermacol. Pak tu mám tady tenhle ten novej gel peeling krem, co to je, nevím, ze Sephory. A já jsem ještě tak nějak pořádně nepřišla, co to vlastně je, ale prostě je to tak, má to takový jemný zrníčka, takže to jako docela dost dobře čistí pleť. Ale hůř se to smývá, protože mi to přijde jak prostě, kdyby to byl fakt krém, takže je to takový masnější, takže to jde hůř dolů. Ale docela pěkně, pěkně to voní. Je to nějaký přírodní. Ale jo. A jelikož jsem líná to fakt smývat takovou dobu, tak to teďka nějak moc nepoužívám, ale měla bych. A pak už, jo, ještě tady mám na obličej mýdlo. Já ho mám tady v té krabičce. Tady to je kousek, já jsem to rozpůlila, mě by se tam celý totiž nevešlo to mýdlo, tak jsem to mýdlo rozpůlila, to od Yves Rocher. Mám malinový, krásně to voní. Teď to tam teda nějak zatuchlo, takže... Já totiž teďka začnu používat to z Ladyboxu. A tady to zkusím teda nějak jako omít, protože to začalo pěkně smrdět, takže... Už to tam je asi nějak moc dlouho, jak je to tam zavřený a takhle se na to jako prostě... Na to nejde vzduch, tak to pěkně zatuchlo. Takže to musím trochu odrbat. Aspoň ten vršek, pak by to mělo být, snad už zase čistý. Je to mýdlo, tak se sama vyčistí, ne? No, teď já totiž moc nepoužívám, tak smrdí. Takže to teď určitě používat nebudu, nechci mít výrážku. Pak už tu mám jenom věci na vlasy. Teď tady mám teďka nově ten šampon z Ladyboxu, já to tam vždycky všechno nastrkám, prostě tady ty vzorečky a kdo ví co. Krásně voním po citronu a zase vám k tomu nic víc neřeknu, protože to pak bude v samostatné recenzi na Ladybox. Pak tu mám tady tu masku nebo něco takového. Zales. Děsný. Pak tu mám tady tu masku od Pantene, když se sami vyhrála v giveaway a mám ji ráda, hrozně pěkně voní. Ještě teda mám takovou tu jako masku, takovou tu kulatou taky tady z téhle řady, tady to je nějaká jako kůra, to není maska vyloženě. Má to být, nemají to česky, po 8 týdnech, ne, až po 8 týdnů to poskytne ochranu pro barvený vlasy. Takže si to vždycky tak jako po barvení dám a vlasy jsou potom krásně lesklý, voněj, úplně nádherně voněj, úplně když to rozpustím vždycky, úplně krásně to voní. Je to takovej hodně tuhý krem. Takovej, jo. A no tak, to asi stačí. Pak tu mám ještě zbytek od barvy, tady ten kondicionér od té olie. A ten úplně úžasně voní a vlastně jsou po něm krásně jemný a voňavý. Krásně. A pak už tu mám jako vyloženě to, co používám běžně, tady ty moje velký butely, moje velký hasičáky. Tady tenhle je od Digi Bedhead. Tady tenhle není Bedhead, Bedhead je ten druhý, tohle je Digi Catwalk. Ježiš, mám to od písku na vanu, celý zaprasený. Jak jsem vždycky v obědu, tak ty šampony neumeju. Takže to mám celý od písku. Tady ten krásně, tady to je kondicionér. Jo, tohle je kondicionér. A
strašně pěkně voní a vlasy taky po něm hezky vonějí a zase asi můžu dělat samostatnou recenzi někdy, až se k tomu dokopu, tam na ten kalos jsem taky dělala hrozně po dlouhý době, co jsem to už používala vlastně po roce, no, takže za rok čekejte recenzi. A pak tu mám teda šampon Tiji Bad Head, nevím, jestli se to čte Tiji, já vím, to je jedno. Ten voní jak po žvejkačkách. Ježiš, pojď, to je celý zaprasený. Voní fakt jak po žvejkačkách, krásně voní a vlastně dobře umyje. No tak, korel. Pěkně voní. A jako poslední věc, co tu mám, je tady ta moje oblíbená laska. Maska na vlasy od Kalos. Tady ta laté, úplně nádherně voní. Je to jo, na to, že to používám už asi rok, tak vůbec neubyla. Protože to je fakt, že kolik to má? 800 ml. No, 800 ml, takže vydrží věky. Úplně krásně voní, úplně nádherně. Krásně voní, úplně úžasně. A kdo ji máte, tak víte. A víte, že to je úplná závislost k tomu foučucha. To je krásně to voní. A krásně, vlastně jsou potom fakt krásně jemný. A hlavně voňavý, co já mám prostě. Miluju výrazný vůně ve vlasech. Jaký si je živý a vidět aspoň úplně pak poznat, že ty vlasy máte furt čistý, jako jo? Až to přestane vonět, tak to umeru. Ale fakt, jako bylo tam toho takhle a bylo mi toho takhle na to, že to používám jako docela často a docela dost, jo. Asi nekonečná krabička. Bezva. Úžasná je ta maska. Mně se líbí i to balení, takový jako roztomile veliký. No. Tohle teda už celý video, ještě mám samozřejmě v koupelně pastu a kartáček, ale tak to vám nebudu ukazovat, jo. A jinak tam vlastně nic jiného nemám, to mám všechno v pokoji, věci, třeba ještě další sprcháče a takový. Tam se to vždycky jako vyměním, přinesu zpátky. To je pěkně debilní. No, tohle teda celý video, doufám, že vás bavilo, asi spíš ne, ale takový nezáživný video, já nevím. Napište mi, co chcete za videa, mě teďka nějak dochází úplně nápady. Vím, že chcete free minute makeup challenge, natočím. Pak chcete nějaký video v kuchyni, možná ho natočím dneska, nevím, jestli se mi teďka chce. Možná, že jo, ale jo, asi se mi chce. Takže dneska budu točit video v kuchyni, možná ho ještě dneska přidám, když se mi bude chtít ho renderovat. Uvidíme. A co jste ještě chtěli, co často mi píšete? Teď mě nic nenapadá. No, napište do komentářů, budu ráda, když mi pomůžete trošku, já zase nemám úplně miliony nápadů, co točit. A jinak jako já tady mám něco jako napsaného, jo? Pačelnech to už mám. Pak jste chtěli nějaký make-up pro teenagery. No, tady toho moc zajímavého není. Jo, a výrobky od Essence jste si psali, takže... Ale... Já to teda nějak jako uskutečním někdy. A... Když tak se napište, no. A jinak mě můžete sledovat na Facebooku, na Instagramu, na blogu. A kde ještě? Už asi nikde. Na YouTube, že jo? Tady na YouTube. A... Všechno najdete v infoboxu a když máte nějakou otázku, tak se prosím nejdřív podívejte do toho infoboxu, kde jsou prostě často kladené otázky a prosím už se mě neptejte, kolik mi je, už mě to nebaví. Takže, mějte se krásně a zase vám těším zase příště. Ahoj!